Zdravím vás po delší odmlce na YouTube. Dneska vás sebou vezmu na světový pohár v Maďarsku. Jak vidíte, za mnou je areál Hungaroring, už jsem tady lítal 2x nebo 3x v minulosti. A tady už stojí trať, kde se bude lítat. A je to na mě asi trošku vidět, vyjížděl jsem z Česka někdy v 1 hodinu, teď je 7 ráno. Zkusím si ještě nějaký 2 hodiny pospat, protože začínáme trošku díl. Každopádně dneska pátek budou jenom tréninky a zítra, sobota, neděle se bude lítat závod. Už se začalo s tréninkem, zase jako na každý závodech děláme trackwalk, to znamená organizátor projde se všema závodníkama celou trať, vysvětlí z kterého směru se která překážka jakým způsobem lítá a je 12 hodin, už začneme s tréninkama. Máme po prvních trénincích, trochu se tady rozpršelo, takže se všichni šli schovat, trochu tady přes ty stany prší dovnitř, takže rychle všichni pobalili věci. Každopádně po prvním letu, asi jsem vám tam dal DVR, tak jste viděli trať a je poměrně těžká, docela jsem se tam motal a bude asi trvat trošku díl, normálně většinou po první baterce už vím kudy, ale tady to vypadá, že to zabere aspoň 2-3 baterky. Každopádně trať vypadá v pohodě, tak uvidíme. Je další den, sobota, dneska už se budou lítat kvalifikace, tak jdeme na to. Tak zatím jsme dneska dali nějakých 7-8 kvalifikací, což beru jako super, protože někde je organizace pomalejší a zvládnou třeba jenom 4-5 kvalifikací denně, nebo pak třeba Němci jich zvládnou i 15, ale záleží prostě na organizátorovi, jak to odsejpá nebo ne. Ohledně trati docela jsem si na ní zvyknul rychle, když se mi zdála poměrně složitá. Jediný problém, co s ní teda mám, a nejsem jediný, že standardně se staví tratě, kde kolo zabere 10, 12, 15 vteřin. Tady zabere těm nejrychlejším kolem 20 vteřin, což prostě dát 3 kola v plném tempu těch 60 vteřin, ty baterky strašně trpí a vlastně mám docela i problém to dolítávat. Občas, když se prostě někde zapomenu nějakou překážku, musím otočit znova, tak už mi to nevyjde na baterku.
Teďka je nějakých 5 hodin, takže se ještě bude lítat zhruba 2-3 hodinky a stejnou se teda ještě 2-3 kvalifikace. Každopádně aktuálně jsem na nějakém 12. místě, což beru docela v pohodě. Asi jsem to čekal někde kolem toho 10. 12. místa, protože je tady pár Korejců, kteří jsou fakt brutálně rychlí a zkrátka už nemám tolik času na trénování, je to strašně znát, když člověk nelítá. Tak už máme neděli, den finále a dnešek se začal jednou kvalifikací, kterou jsem teďko už letěl. Bohužel, když jsem to měl slušně nalítlý, měl jsem čas na to být nějakých top 8, top 9, tak mi ve třetím kole chcípl jeden článek v baterce, takže bohužel jsem musel dolítnout jenom na možná čtvrt plynu. A ten čas jsem nezlepšil, takže jsem po včerejšku 15. v kvalifikacích, což je trošku horší, než jsem čekal, nebo než jsem doufal, že budu. Každopádně postupuje dál 32 lidí, kteří letí systém KO, to znamená eliminace, kdy 2 první postupují dál a 2 vypadávají do losers bracket, kde mají ještě druhou šanci. Pokud prohrajou po druhý, tak skončili úplně. První eliminace za náma, bylo vlastně kolo top 32 lidí, kteří postoupili dál. A jelikož jsem byl v top 16, tak vlastně se mnou letěl někdo z top 8 a potom někdo z top 24, z top 32. To znamená, že 2 polodi byly pomalejší než já. Každopádně ten nejlepší crashnul, takže jsem to měl poměrně jednoduchý, mohl jsem hodně zpomalit. A víceméně první kolo jsem si udělal jenom náskok a ty 2 další kola už jsem jenom dolítával. Teďka už to bude mnohem těžší, protože se mnou jsou 2 top 8, z toho je se mnou ten nejrychlejší pilot, což je Minji. A i ti další 2 jsou rychlejší než já, takže teďka vlastně to bude buď a nebo, zkusím to prostě pushnout a uvidíme, co z toho vyjde. Když vypadnu, tak je pořád ještě losers bracket, kde lítám dál a pořád se můžu dostat ještě vejš. S tím, že jsem věděl, že prostě musím letět naplno, tak bohužel narval jsem hned druhou bránu, což znamená, že jsem teď v losers bracket a poletím dál s trošku pomalejšíma pilotama, tak teď zkusím jednu tu eliminaci letět trošku pomalej, uvidíme, jak to půjde. Tak jak byste čekali, že to dopadlo? Jako se mi stává hodně často, nevím proč mám na to prostě smůlu, tak jsem zase midair, to znamená, že jsem vypadnul, vypadla se mi baterka, už jsem neměl jsem možnost pokračovat dál. Letěl jsem zbytečně pomalu, mohl jsem letět trošku rychleji, ale říkal jsem si, že radši na klid a bohužel druhý člověk, co se mnou byl v heatu, byl stejně rychlej a prostě jsme se potkali. A k jeho štěstí on pokračoval dál, dolítnul druhý, já jsem spadnul na zem, vypadla se mi baterka. To znamená, že jsem nemohl pokračovat a vypadnul jsem. Bohužel bude z toho nějaký, těžko říct, nějaký 20. místo možná, což je hodně špatný, jo, ale co se dá dělat, i tady to k tomu patří. Bohužel mně se to stává fakt spíš víc než míň, ale co se dá dělat, tak zase příště, hele, díky, že jste se dívali na video. Pokud vás tady ty videa baví, nevím, jak budu s časem, ale pokusím se, letos mám spoustu závodů, tak pokusím se dělat těch videí víc. A zase příště, čaves.